mikrofon tady. Tak dobrý podvečer, vítám vás všechny. Na této diskusi jsem rád za takovou hojnou účast. Je to už třetí diskuse v sérii. Děkuji za pozvání, milé panu galeristovi Michalu Škodovi. A jak vidíte, tak instalace, která je na hlavním náměstí českobudějovickém, láká pozornost široké odborné veřejnosti a je to velmi zajímavé téma nejen pro tuzemskou obec, ale i pro zahraniční obec. Máme tady prvního hosta, kterého chci uvést. Je to vídeňský teoretik Jan Tabor, který se narodil v Poděbradech, takže bude mluvit na český i česky. Ale řekl takovou květnatou zajímavou inspirativní češtinou. Vystudoval Technickou univerzitu ve Vídni a působí jako teoretik, kurátor výstav ve Vídni, kulturní publicista a vysokoškolský pedagog a je kurátorem řady výstav i právě ve veřejném prostoru, týkající se vztahu. A například výstava Noha ve dveřích, je to tak, manifesty bydlení, nebo výstava Mega ve vídeňském domě umělců. Podílel se teď na třeba projektu Urbokune, hlavní město Spojených států evropských, a urbanistické opeře. Takže takové před multidisciplinární projekty, které stahují právě architekturu k různým dalším oborům a oblastem našeho života, a je zakladatelem Kunstkolchozu v Mikulovicích u Znojma a také hlavně spoluzakladatelem FEA, Forum experimentale architektur ve Vídni, Forum experimentální architektury. A mimochodem také kurátoroval číslo našeho architektonického časopisu, kde jsme se zaměřili na vztah mezi současnými rakouskými architekty a jejich literárními počiny, což bylo velmi zajímavý exkurs, včetně takového glosáře. Dalším naším hostem velmi zajímavým je pan profesor Rostislav Švácha, který přijíždí z Prahy, je historikem, teoretikem umění, autor velké řady publikací, které se týkají obrovského rozptylu stavební produkce od baroka po současnost 20. až 21. století. Vysokoškolský pedagog, vedoucí katedry dějin umění Univerzity Palackého v Olomouci, dvouletý pedagog taky na Akademii výtvarných umění v Praze a je dlouholetým výzkumným pracovníkem Ústavu dějin umění Akademie věd České republiky. Jedním z takových jeho klíčových stěžejních děl je dílo o české architektonické přísnosti. Vlastně zakodifikoval ten termín přísnosti. Tady to, co je náměstí, tak je taky takové možná trošku přísné, možná se nad tím taky zamyslíme. Pan doktor Richard Beagl, další náš milý host, vysokoškolský pedagog taktéž historik umění, je ředitelem Ústavu pro dějiny umění Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze a také pedagog, jednak vyučuje na také Akademii výtvarných umění a na Architektonickém institutu v Praze a mimochodem se pustil také do komunální politiky, nebyl spokojený úplně s tím, jak to chodí na jedné centrální pražské čtvrtí Praze 7 a za vlastně takových, řekl bych, revolučních téměř okolností z dola nahoru přes občanské iniciativy teď může měnit a ovlivňovat vývoj stavební v tomto pražském vodu v tzv. Holešovicích, které se proměňují v kulturní distrikt, kreativní distrikt Prahy, propojení zase kultury a role kultury v rozvoji města, ve vývoji města, to je jedno naše velmi zajímavé téma. A teď tady máme taky velmi vážného hosta, místního architekta, který se velmi přičiňuje o to, aby se diskuse o architektuře v Českých Budějovicích dostala mezi veřejnost širokou. Architekt Miroslav Vodák, který je absolventem Fakulty architektury Českého vysokého učení technického v Praze a kromě toho, že pracoval ve významném ateliéru českobudějovickém Krupa Rostřítecký, ateliér 8000, který tady, řekl bych, změnil velkou část, nebo podepsal se pod velkým množstvím současných staveb v Českých Budějovicích, tak
Působil i v New Yorku v CGA Architects a teď se věnuje v CBA architekturou, kterou založil společně s Tomášem Zdvihalem a Kateřinou Richterovou v roce 2012. Se věnují právě propagaci současné kvalitní architektury v Českých Budějovicích, za což mu určitě patří velký dík, a je teď dokonce i členem už i Komise pro architekturu a územní plánování Městská České Budějovice, takže věříme tomu, že některé z těch věcí, které se tady diskutují, tak se můžou potom i kladným způsobem podepsat v budoucím vývoji města. Takže já už jsem teď mluvil asi dost. Na začátek toho úvodu jsem poprosil našeho malého hosta z Vídně, aby otevřel diskusi. To dnešní téma je trošku jiné od předchozích dvou diskusí, které moderoval Adam Gebrian, a dnes se zaměřím na intervence ve veřejném prostoru a uvidíme, kam nás to téma zavede. Chceme dát taky velký prostor vám, protože výstava instalace končí tento víkend. Za tu dobu jste určitě měli možnosti navštívit, sezbírali jste spoustu různých postřehů a máte jisté množství otázek. Tady si jsou lidé zřejmě z nejpovolanějších mezi námi. Bylo by hříchné dát vám prostor se jich zeptat přímo, co si myslí o takovýchto intervencích. A teď předávám slovo Janu Taborovi, aby nám trošku ukázal, jak třeba i za hranicemi, které jsou velmi nedaleko, se zachází s veřejným prostorem a co se tam děje. Když jsem se Šepkovi vnutil, tak a mluvili jsem o tom, o čem mám mluvit, tak jsem řekl, že možná bych mohl říct něco o Linci, která byla město, které bylo velmi nepatrné, nedůležité. Bylo důležité jenom tím, že tam byla škola, do které chodil Wittgenstein a Hitler současně. A Hitler vybral Linz za jedno z těch takzvaných Führerstädte, vůdcovská města, a chtěl tam strávit svůj důchod. A hlavně tam, aby to město mohlo být největší v Evropě, mělo to být Evropské kulturní fórum, tak tam postavili Hermann Göring Werke, Hermann Göringovy závody, podobně jako to bylo na Ústecku v Litvínově a tak, ty se původně jmenovali taky Hermann Göring Werke a pak z toho byly Stalinovy závody a pak závody sovětsko-československého přátelství. A v Linz bylo takový zapadákov, průmyslové město s takovým nádechem, zápachem z úst, by se dalo říct, že to bylo nacionálně socialistické město. Aby se toho zbavili, vymysleli umění ve veřejném prostoru velkorysým způsobem a Linz má úplně jinou váhu jako kulturní město. Je jedno z nejzajímavějších v Evropě. A možná to nejzajímavější současně v Rakousku. Tak to je ta hlavní ulice, tam jde, budu vám vyprávět tu historku tohoto anděla, která má určitou podobnost s tím, co se teď tady stane, když tu krásnou lávku s těmi dvěmi rotundami zbourají, tak něco podobného se odehrávalo tady. To je v současné době se
se tam koná taková velmi zajímavá akce, totiž Hörnrausch, to znamená, co se přeloží? Opojení z výšek, ja? Opojení z výšek, přesně. A tam stojí André Engel, jiní andělé, a to vám budu vyprávět. To je ten původní Veniké samotráke od architektů Hausruck. To byla taková velmi radikální skupina. Neexistuje už, ale jeden z těch architektů je velmi úspěšný. Je to ta montáž tohoto, jak říkají teď anděla, který žádný anděl není, nýbrž je to Veniké samotráke, před touto, která ta socha stojí v Louvru na hlavním schodišti a která byla roku 1977 se konala v Linci velká výstava Forum Design a Hausruck přimontoval na tu budovu, to jsou dvě stěžejní budovy, které jaksi označují ten nový most Nibelungenbrücke, most Nibelungen, a to tam postavili prostě na to, jako jakýsi kontrast k té nacionálně socialistické budově, který byly dvě, přišla tam do toho potom vysoká škola, teď Univerzita pro umění. A proti této akci nebo intervenci vznikl ohromný odpor a mě, jako vždy nebo často se jednalo o to jenom temporérně něco ve městě něco postavit. Teď se tomu moderně říká intervence komickým způsobem a vznikl proti tomu velký odpor, protože ta nacionálně socialistická budova těm obyvatelům přirostla k srdci a nechtěli prostě nějakým takovým moderním grimplem to. Ale zároveň si to strašlivě oblíbili, pak byly velikánské akce, známí světoví umělci, třeba jako Beuys, chtěli, aby se to zachovalo, ale dva roky později se to odmontovalo. Koupilo to Muzeum architektury ve Frankfurtu, s tím, že to tam přidělají na tu budovu, nepřidělali a teď to půjčili jako půjčku pro to město a oni by to hrozně rádi chtěli mít. Teď je to na falešném místě, protože celý ten kontext, který to mělo, je zmizel. Teď to tady říkají anděl a nemá to prostě nic společného, tak jako ta Niké samotráke, žádný anděl nebyl, nýbrž bohyně. Jo, to jsme měli. A tady vám to jenom ukazuju, jak to bylo. Tady hned, to je ten, je Dunaj, a tím tyhle dvě budovy uzavírají to náměstí toho přestaveného toho. Tady vidíte ty dvě budovy, ten most a tam zatím je ten starý zámek, který se měl přestavit k sídlu Hitlera, když chtěl jít do důchodu. Ta Niké samotráke, jaký Hausruck udělal, měla tento vzor, tu známou věž Lenina, řečnickou věž Lenina. Autorem byl Lisický,
jak vidíte, ta šikmá linie odpovídala té ose země, de facto v tomto byl taky ta symbolika. Tady je Lisický a tady je jedna rekonstrukce, tady je jiná replika a to se konalo, ta Nike Samotráke přišla na tu střechu, nebo přiletěla 1977 Forum Design. To bylo taky od Hausrucker, velmi zajímavá architektura, která se bohužel nezachovala. Určitě nejlepší architektura, která byla v Linci po roku 1900, řekněme, postavená. Tak to vypadalo vevnitř. A to je ta pak náhrážka, ten pevný dům, který, to jenom aby jsme tu intervenci, že ta intervence vede k tomu, že se tam pak postaví třeba takováhle budova. Hausrucker byl známý tím, že dělal pořád takové jakési intervence v prostoru, já to chci říct ironicky, intervence v prostoru, a to je v Káslu na dokumentě. Tady vidíte takovou napodobeninu, tady vidíte ještě jednou a to je v tom, o tom ještě se si promluvíme. A jiná věc od Hausrucker, která tam existuje v Káslu, kdykoliv pojedete na dokumentu, tak se tam můžete na tu lávku podívat, vidět, to tam existuje. To je právě to, co je na těchto věcech zajímavé, že některé zůstanou stát. Co se týče toho Samsona, lávky Samsonovy, to by taky mohlo stát aspoň 2 roky nebo 3 roky, až by to začalo hnít, až to půjde těm lidem na nervy, ale uvidíte, že by za půl roku to strašlivým způsobem chtěli, aby to zůstalo, protože jinak, jak je to všecko krásný, to náměstí, tak je nudný, to jako jich náměstí je všude, v Telči a v Praze a ve Vídni a v Londýně, jo, ale tak, kde taková nějaká změna, to jsou ty zvláštnosti, které jsou strašně důležité. No, to třeba tam zůstalo od Hausrucker, vidíte? A v principu jde o to, taková ironie, tam je zámek v parku a ten zámek, pro ten udělali obraz, nebo rám, a tím se ten zámek stává obrazem, stává se svým způsobem virtuální. Ten začátek té změny, té imidži Lince začal takzvaným Forum Metal 74. Tam postavili na tom pobřeží takovou výstavu, dělali těch soch. A tady ta socha například, to dělali také ty dělníci z těch oceláren, ty závody na tom byly zúčastněny, to je nutno zdůraznit. A takhle to tam vypadalo, pak když přijde povolení, to vypadá takhle. A tady se vracím k tomu, kde ten anděl Nike, vidíte, kde se z Nike stal anděl, z bohyně z vítězství. A v roku 2009 byl Linec hlavní město, kulturní město Evropy. Tady to je vidět. Ano, ano. A tím tam začali, proto začali vytvářet, zpřístupnili ty střechy. Tam, když jdete, procházíte kostelem, těmi budovami nahoru, a tam to vypadá teď takhle rychle. To je při té výstavbě, stává se z toho takový prahatr. Jsou tam lávky jsou strašně důležitý pro
intervence v městě. Ta hlávka je samozřejmě to nejlepší na tom, co Šepka tam postavil. A tak vidíte, jak se tam takhle leze, prochází se to všecko. Jo? Točí se vám hlava. A to tam postavili. No, je tam také kolo a kolotoč, šturm, který... Jo, toť vše. Tím jsem chtěl říct jenom, že takovéto akce mají velikánský význam, jak pro to město, které si to dovolí, nikdy na tom neprodělají, jako duševně. A má to i význam pro ty architekty, protože se na takových věcech trošku zrekreují a trošku si zvednou své sebevědomí, protože psychoanalyticky nahlíženo jsou architekti, ty se cítí umělci, ale nesmějí být umělci, mají prostě přemíru otcovských figur, s kterýma musí bojovat. Začne to ekonomy, městskými úředníky. Já myslím, že Šepka taky měl s tím problémy. Jo? A tak, ale stejně jsou tyto věci jak důležité pro ty architekty, aby byli ještě lepší architekti, než jsou. A pak je to samozřejmě důležité, že v tom městě se něco stane. A třetí je důležité, že se to musí vždycky jako říct, že to je jenom na určitou dobu. Jo, to tři neděle nebo kolik to tady je, tři měsíce krátký. Ale musí být vždycky ta možnost, že to zůstane stát. Nebo že se s tou udělá něco jiného. A to je to, co bych chtěl. Jenom taková pohádka. Děkuji moc Janovi za úvod. Přímo bych tedy posunul tu jeho otázku závěrečnou, vlastně kdy on rozpracoval to téma, jaký je v podstatě význam takovýchto intervencí a proč má smysl dělat takové intervence. Máme tady i tedy několik historiků architektury. Rovnou bych se zeptal, je to něco nového, v podstatě podobné intervence do veřejného prostoru, nebo to v podstatě existovalo vždy v nějaké formě dočasné stavby, které naprosto proměňovaly vnímání města na určitou dobu, poté byly například rozebrány, nebo nějaké přelomové projekty, které tímto způsobem přišly a zmizely, nebo takovéto právě využívání města takovým tím pop-up, jak se dneska říká, takové ty funkce, které se objeví, zmizí, jestli je to něco, co je vlastně městu naprosto přirozené a vždy tady bylo, nebo je to něco zcela nového, přichází to s moderním uměním, je to něco, co je naprosto agresivní, cizí, tak možná se začneme od pana profesora Šváchy. Budu zřejmě zaskočen všemi otázkami, které nám kladete o samu. Já tady jako vidím téma intervence, jak řekl pan kolega Tabor pěkně, do veřejného prostoru. Jo? A do veřejného prostoru umění intervenovalo od jak živá. No, když si vezmeme české země, jo, tak se podívejte na veřejná prostranství měst, co tam stojí. V Českých Budějovicích například pěkná kašna, na jiných náměstích morové sloupy, trojiční sloupy. To mluvím o době baroka a potom v 19. století následovaly pomníky, že jo. Pomníky se prostě staví na veřejných prostorech a málo kdo
zuří, že se tam ty pomníky ocitly, bere se to jako přirozená věc. Asi se všechno změnilo až ve 20. století a skoro bych jako tu markantní změnu kladl až do druhé půlky 20. století, jo, kdy tedy jako buď moderní architekti nebo moderní umělci chtěli na tom náměstí udělat něco neobvyklého. Jo. Čili něco podobného tomu, co ukazoval pan kolega Tabor, jako ty intervence skupiny Hausricker. To téma podle mého názoru má dva rozměry. Jako jeden je politický, jo, že do toho prostoru chce vstoupit umělec, ale ten prostor je pod veřejnou ochranou nebo pod veřejnou kontrolou. Jo, veřejný prostor patří veřejnosti, tak veřejnost si ho hlídá, aby se tam nestalo něco ošklivého. Když třeba architekt Jan Šépka intervenoval s tou svou ohradou kolem krásné kašny, tak musel získat x různých povolení, jo, od institucí, které hlídají ten veřejný prostor, aby se tam nestalo něco ošklivého, musel získat povolení od památkářů, jo, od městské rady, od stavebního úřadu možná taky, jo, protože to jsou instituce, které hlídají, aby se v tom veřejném prostoru něco nestalo. Čili to je jako ten politický rozměr té věci, jo, že umělec vstoupí do veřejného prostoru a teď se jako s tím něco děje. A ten druhý rozměr je estetický, že, jo, že tím uměleckým vstupem se prostě něco stane. Asi by bylo pěkné, jako když třeba vstoupil Jan Šépka s tou svou dřevěnou ohradou na náměstí v Českých Budějovicích, tak se najednou všecko začne objevovat v nějakých nových vztazích. Jo, začneme se na to náměstí dívat novýma očima. Jo, že ta intervence nám se odhaluje něco, co jsme si doposud dostatečně neuvědomovali a v tom jako tkví její pozitivní přínos. Já podle mého názoru, já vlastně utíkám úplně od té vaší otázky, jo. Omlouvám se za to. My tady s Richardem Bíglem, my jsme členové klubu Za starou Prahu a máme takovou soutěž, kterou vymyslel Richard a já ji teda jako uvádím do provozu už 12 ročníků, teďka bude 13. a to je soutěž o novostavbu v historickém prostředí. Jo, novostavba v historickém prostředí. Týká se to architektury, netýká se to uměleckých děl nebo děl na pomezí mezi architekturou a uměleckým dílem, což nám tady kolega Tabor pěkně ukázal na těch věcech skupiny Hausricker. Máme pravidlo, že po vstupu té novostavby, jo, do toho historického prostředí, to prostředí musí vypadat lépe, než vypadalo. Jo. Že prostě, že ten na intervence musí to prostředí zlepšit, jako musí přinést něco pozitivního pro to prostředí. To samozřejmě pak můžeme vést debatu o tom, zdali všechny ty intervence, které jsme viděli na té přehlídce těch věcí v Linci, nebo třeba zdali ta ohrádka na náměstí v Českých Budějovicích jako přinesla zlepšení. Jo, zdali přinesla zlepšení. Nemusí přinést zlepšení, protože je jenom dočasná. Jo. Ale když vstoupí architektura do svého historického prostředí, tak na tom zlepšení musíme trvat. Jo. To prostředí musí být lepší po vstupu do historického prostředí. Jo. Richard Bígl mě chtěl doplnit. Já bych ještě posunul teda otázku pro Richarda Bígla, protože je nejen historikem architektury, ale současně i aktivním teď
právě ve veřejné správě nebo v samosprávě na městské části. To znamená, má možnost vstupovat do toho prostoru, který nazýváme veřejným. A otázka teda je, co vlastně dělá veřejný prostor veřejným, a nejenom v té abstraktní rovině, ale i v té architektonické, urbanistické rovině. A že můžu utíct taky, že ještě můžu utíct k té historii trošku. Ono to strašně souvisí. Když hledáte ikonografické obrazy měst, tak čekáte, že ti autoři vždycky dělali veduty, prostě hezké náměstí, nakreslím si ho. Není tomu tak. Vždycky se jednalo o nějakou událost. Hodně oblíbené jsou popravy, jo? Že prostě poprava 17 českých pánů, díky tomu máme krásnou vedutu staroměstského náměstí. Korunovační průvod. Čili aby byl povodně, požár, obléhání Prahy, prostě aby byl ten pohled, aby za něco stálo, úprk zimního krále, jo, a zase tušíme, jak Praha mohla vypadat. Prostě ten veřejný prostor, a to jsou ulice, náměstí, byl místem, kde se něco děje, a to stálo za to zachycení. Až pozdní 19. století začíná, 18. století začíná zachycovat pro zachycení prostoru. V Praze jsou to tedy Hegerové a potom Morštát a tak dále, ale to už je jiná doba. A zásadní v tom je to, že ty ostré hranice jednak mezi veřejným prostorem a soukromým prostorem, ale jednak mezi tím stabilním a efemérním veřejným prostorem nebyly nikdy tak ostré, jak je vnímáme dnes. To nám odkázalo až 19. století. Když jdete Prahou barokní, jak jinak také, že Prahou než barokní, tak jdete Karlovým mostem, kolem vás jsou ty sochy, vy je vnímáte jako stafáž, když jste věřící, tak třeba i některou z nich poznáte. Teď si zkuste představit, že byly malovaný některý z nich. A teď si představte, že to jsou jenom střípky toho, jak se ten veřejný prostor naplňoval při poutích, průvodech, kdy vznikaly slavobrány, kdy efemérní architektura, která se nejen postavila a byla tam sice nedlouho, ale byla tam tak, že prostě se zachytila na listech, tak se potom šířila celou Evropou, kdy ty efemérní stavby jako pohřební Castra Doloris nebo ty slavobrány, vemte si, jaké muselo být svatořečení svatého Nepomuckého v roce 1729, tak to muselo být neuvěřitelné divadlo. A ty sochy, ty těch pár postaviček, to jsou střípky tohohle všeho, ale v myslích lidí to žilo. Dokonce si myslím, že to efemérní tam svým způsobem zůstávalo pořád dál. Čili veřejný prostor je jeviště. A buď jeviště pro něco, co inscenujeme, anebo pro ten každodenní život, který tam probublává, protože náměstí a ulice jsou především místem, které střetává ty různé zájmy, esencí je tváří města, a tohle všechno se vždycky mísilo a zdravý veřejný prostor potřebuje od všeho kousek. Jeden z velkých problémů toho, jak k němu přistupujeme v moderní době, která počíná 19. stoletím, že si řekneme, tohle náměstí budíš klidným muzeem, tohle náměstí budíš tržištěm, jenomže tak to není. Klidné muzeum zemře, tržiště může se stát něčím, co je lhostejné, když na to přijde. Všechno tohle nějakým způsobem máme jako zvláštní dědictví, a když chcete tuhle krustu prorazit a dívat se na veřejný prostor jako na něco proměnlivého, čím byl strašně dlouho, na něco, co můžete fantazijně doříci, a nebo to taky prostě jenom každodenně žije, jako třeba italská města, když je tržiště, že jo, najednou se to promění v něco, co je autentické, spontánní. Veřejný prostor je také závislý na tom, co ho obklopuje, jestli ty domy kolem jsou obydlené, jestli ty budovy mají smysl a význam. A tohle všechno u nás za poslední léta, desetiletí vlastně v něčem zakrnělo nebo se roztrhalo. Jo? My jsme hrozně prošli takovými desetiletími lhostejnosti k veřejnému prostoru, kdy se ze všech těch krásných náměstí, které třeba chvilkama byly tím budovým muzeem, staly parkoviště. A teď to probouzíme a jsme zvláštně rozpolceni mezi tím, že některé ty intervence vlastně bráníme se jim, že se bojíme, že to zhorší, přestože by mohly být dočasné, jiné povolujeme, že nám to jedno. A to vlastně znamená, že k němu pracně hledáme vztah. A už končím, chci tím říct, a tím sice poslední větou odpovídám na tvou otázku, to rozhraní mezi architekturou, politikou a veřejným prostorem začíná tam, kde se o ten veřejný prostor vzbuzuje zájem a kde ten zájem může trvat. A proto je třeba vytvářet podmínky. Jestli je to umělecká instalace nebo to tržiště v sobotu ráno, to už je ve finále úplně jedno. Děkuji moc krát Richardovi, a předám slovo se Mirkovi Vodákovi, tak máte svůj mikrofon, tak já jsem teda neodolal tady ještě promítnout jeden obrázek takové velkorozměrné
intervence, je to určitě, možná to někteří z vás znáte, je to zakrytí Reichstagu umělcem, který se říká Christo. Je to velkolepý projekt, který právě nějakým způsobem reaguje na historii německého národa, která je poměrně komplikovaná, a před rekonstrukcí, která proběhla právě po sjednocení Německa na nové sídlo spolkového sněmu, tak cítili vlastně německá reprezentace a obyvatelé, že je potřeba se nějak s tou historií vyrovnat, nějakým způsobem otevřít dialog, a touto instalací pozvali si umělce, který v podstatě vyfundraizoval peníze, nestálo to veřejnou kasu vůbec nic ve výsledku, on jenom prodejem svých děl a přednáškami vydělává na své instalace, které tímto způsobem realizuje. Je to samozřejmě velmi velkorysá záležitost, ale jde také o podobný trošku princip zakrytí něčeho, abychom právě proto, abychom si toho vlastně všimli. Jo? Zakrytí ne pro zakrytí, ale proto, aby jsme to vlastně odkryli a dokázali se o tom bavit. A to je vlastně můstek tady k CBA a k Mirkovi Vodákovi, který působí v Českých Budějovicích už dlouhá léta velmi zajímavým způsobem, a již některé takové podobné intervence, řekl bych samozřejmě drobnějšího rázu, i tady realizovali akce ve veřejném prostoru. Jestli bys nám mohl trošku připomenout některé ty akce a vlastně přiblížit nám, čeho se týkali, jaký třeba, s jakým se setkali odkazem, ohlasem, jestli měli nějaké pokračování, které nějakým způsobem ovlivnili třeba vývoj města a používání veřejného prostoru tady. Prosím. Tak dobrý večer, já budu možná promítat potom ještě, tak teď jenom v rychlosti. Já začnu u toho Lince, my tam jezdíme každý rok a ten Hohenra už je tam každý rok a každý rok je to vlastně trochu jiný. Má to nějaký společný základ těch lávek, ale v podstatě kdykoliv tam přijedeme, tak oni mají nějaký velký téma a snaží se ho v podstatě v nějakém kontextu napasovat na to, co už tam je. Je to vlastně hrozně zajímavý sledovat, jakým způsobem uvažují o tom městě, co z toho tam zůstává každý rok a co z toho se vlastně jakoby každý rok mění. A tady u té výstavy vnímání Budějovicích mi to vlastně přijde podobný. Přijde mi to vlastně obrovská příležitost pro to každý rok tady udělat nějakou takovouhle intervenci a v podstatě ukázat, co všechno by s tím náměstím vlastně šlo dělat, jaký má hodnoty, jaký má potenciál, a něco z toho by tam teoreticky mohlo zůstat. Protože vlastně poslední velká intervence na tom náměstí je z první republiky, kdy se tam postavil poslední nový dům, a od té doby už vlastně 80-90 let tam ty generace vlastně nezanechaly nic nového, nic trvalého. Naposledy teda úprava náměstí od architekta Janáka. Ale když se vrátím k tomu, co děláme my, tak my se vlastně snažíme ukázat na potenciál veřejného prostoru a v podstatě ještě mnohem krátkodobějšíma instalacemi, které trvají několik hodin anebo několik dnů, vlastně ukazujeme, že bez toho, aniž byste změnili ty domy, který vlastně vytváří ten jakoby hardware toho města, tu pevnou část, která je tady třeba vlastně už 750 let, je tady definována nějaká uliční čára a nikdy na ní vlastně nikdo nešáhl a neposunula se ani o centimetr v uvozovkách, tak to je tady jako pevně daná nějaká struktura města. A my se snažíme ukázat, že ten potenciál třeba leží mezi těma domama. Jo? Vlastně to je ten veřejný prostor. A ten dokážete změnit v podstatě během několika hodin velmi jednoduše. Stačí vám na to třeba trávník, stačí vám na to houpačka, můžete ten dům zabalit a tak dál. Jsou to věci, které jdou udělat rychle, levně a jsou dočasné. To znamená, že i vlastně eliminujete to riziko, že když se vám to nepovede, tak to jako vlastně druhý den zmizí. Takže si můžete zkoušet nějaké věci na tom, který potom můžete používat i v projektech, které mají třeba delší trvání. Tak asi tak k tomu. No. Já vlastně jsem tady jako takovej jako nejmladší v podstatě, to znamená, že i ty moje zkušenosti jsou jako poloviční a to, co děláme my, tak je postavený skutečně jenom na trávníku, na trávě, na deštnicích a na tom, že třeba prostě dáme hospodu ven na ulici, což mi přijde vlastně intervence, která je jako taková v Čechách docela srozumitelná, protože my máme jako hrozně rádi pivo. A říká se, že vlastně Češi jako úplně neumí používat ten veřejný prostor, že to pivo pijou doma u televize, že ho pijou v hospodě. A vlastně jsem si vždycky vzpomenul na větu Jana Gela, kterýmu v Kodani říkali,
že Dánové nejsou jako Italové, že nikdy nebudou žít na ulici. No a dneska po 40 letech Dánové žijou na ulici úplně snad nejvíc v Evropě. Myslím si, že Česká republika má naprosto stejný potenciál pro to, aby na tom byla podobně. Mně se občas stane, že sem přijedou vlastně turisti z jiného města a říkají, tyjo, tady to vypadá jak v Itálii, to je prostě jako renesanční náměstí, že jo? To je jako San Marco v Benátkách pomalu. A já říkám, teď jo, ne, teď jako tady je moře, kousek, 2 minuty od náměstí máme slepý rameno a tak jako když se tam jdete podívat večer, tak zavřete oči a máte to tam. Děkuji Mirkovi Lorákovi a já mám takový pocit, já jsem jenom chtěl teda k tomu promítnout dokreslující obrázek takového alternativního návrhu, jak by se dali krátkodobě třeba využívat veřejné prostory ve městě, pokud by nebyly vyhrazené pouze automobilům parkujícím, ale byly by, řekl bych, město se stává jako obytným pokojem, ale zdá se teda, že můj takový pocit, že ten veřejný prostor v podstatě vzniká teprve v okamžiku, když do něj začínáme nějakým způsobem intervenovat, zasahovat, diskutovat o něm, zajímat se o něj, že teprve to je ten okamžik, kdy se ten veřejný prostor stává veřejným v té diskusi. Nevím, jestli to je jenom můj takový, jakoby, možná, že ten prostor existuje i mimo to, ale mně přijde, že to je právě spíš prostor dialogu, že to není prostor monologů, že dokud je to monolog, je to soukromá nějaký řekl bych nějaký výstup, který nekomunikuje nebo nemá potřebu komunikovat, tak v podstatě tady vlastně diskuse nevzniká a není tam ta veřejná dimenze. Právě v případě instalace Jana Šépky mám pocit, že tam vidím takovou vlastně jako otevřenou cestu k zahájení diskuse o tom, čím by hlavní náměstí ve městě České Budějovice mohlo být do budoucna. A je otázka, co by mohlo nebo mělo navázat na tuto instalaci. Určitě už ten dialog započal tím, že jste začali do té instalace vstupovat, do té intervence a začali jste o tom přemýšlet. A máme tady teď vlastně se architekta a lidi, kteří bych se chtěl zeptat, co si myslíte třeba, že by mohlo dál na to navázat, jakým způsobem třeba pomocí architektury a umění z vaší zkušenosti je možné vlastně oživovat sousedství, téma spolužití ve městě, téma vůbec sdílení prostoru, sdílení času spolu, vůbec potkávání se, pomáhání si, proč vlastně lidi jsou spolu ve městě a jestli má moc umění nebo architektura toto umožnit nějakým způsobem nebo ne. Chce na to někdo zkusit odpovědět? Já mám, je to slyšet? Tak možná tady, jo. Já mám strašný problém s tou terminologií. Podle mého názoru žádná veřejnost neexistuje. Jsou všechno takové keci, v principu se to používá jenom po to, aby se zatajilo, že tady jsou šílené mocnosti a to, včetně tajné policie a podobně. Jo. Veřejnost neexistuje, jo. Jenom si vemte burku a běžte tady přes to a uvidíte, jak se vám povede. Taky neexistuje žádný prostor. Jo, prostor je, co je to prostor? V češtině to ještě zní docela dobře, prostor, jo, prostota, prosté, něco tam není, jo. Prostor byl vlastně vždycky to,
kde přijel cirkus, postavil tam něco tak nádherného jako tu, vyhnal tam ty tygry do toho, anebo teď jsem byl v jednom cirkusu, tak ty už chodí jenom v takových těch žirafy a tak, ale mají to už v oblečený zvířata, skoro naštěstí už neexistují, jo. Ale to byl ten, to bylo ten prostor, to prostranství, vy jste to řekl, prostranství, to, v němčině to vůbec tak není, tam je to Raum, jo, je to strašlivý slovo, vymyšlený, de facto vymyšlený a používaný náci, jo, Raum, to byla Ukrajina, Rusko, Böhmen und Mähren, protektorát, jo, tam nic není, tam musí přijít pořádek, taky se vzniklo Raumordnung. To české prostor ještě má jakousi takovou poezii, jo? Je tam sprostota, prosit, prostření a všecko to v tom Raum není, jo? To nevíme, co to je. Takže já tvrdím, toto náměstí je náměstí, mně se to líbí, když je něco náměstí a něco je ulice a něco je smetiště a něco je, to nikomu nepatří, se mě nikoho. To je podstatně hezčí než veřejný prostor. A je to náměstí, stojí tam nějaká socha, to se jmenuje Samson, přijde nějaký Pražák, postaví tam prkna kolem toho, kdo se na toho Samsona chce podívat, tak musí pít po té lávce z náměstí, když se chce podívat na náměstí, jak se musí sehnout trošku, aby vidí vždycky něco jiného. To je to. Pak máme ten problém intervence, jo? Intervence, to je zase takový to militantní, jo? Všecko, prostor je militantní a veřejnost je militantní a intervence je militantní. Proč to není spíš provokace? Jo? Provokace, je to nejlepší. Když se něco dělá, tak to má ten výsledek má být provokovat něco, jiný pohled na ty věci. To ta Šepková věc má, tam to se vidíte, koukáte, vidíte tam něco a zostřujete to pohled, když jste tam vevnitř v tom prkeném koloseum, tak vidíte ty špičky těch, konečně se díváte na něco a to. A pak nejdůležitější ze všeho je, aby to bylo nabubřelá, ta věc, aby byla prostě úplně, a mně to nenapadá, to slovo, to je takový, aby to bylo mohutný, aby to prostě přesahovalo všechny představy a tak. A aby to samozřejmě bylo myšlené jenom na krátkou dobu. A pak se ty věci udržejí, jo? Tři neděle, nebo jak to tady je, to tady má být v zimě taky, jo? Má prostě někdo, už tady jde pryč a tak dále. To se stalo s těma lávkama v tom, to se taky mělo všecko dát pryč a to. Ale těm lidem se to tak zalíbilo, oblíbilo a dělá se tam a zůstává to, anebo to nezůstává. Nezůstává. Ty sochy z té fóru Metal, které jsem vám ukazoval na tom molu, ty všechny měly přijít pryč, to bylo jenom tam na to. Ale těm lidem se to zalíbilo, až na tu tinguli, my tou koulí to tam skoro všichni nechali, zůstalo to tam a tak dále. To je právě ta možnost taky, že něco zůstane. Ale důležité je, aby to bylo prostě šílený, a aby to mohlo být šílený, musí to být jenom jako, že to přijde stejně pryč. Jako ten cirkus přijde, najednou se stane takový zázrak a pak je to zase pryč a pak je to zase ten
ta pustina tam. Teď máme příležitost se ještě do neděle rozhodnout, jestli vlastně ta instalace není tak dobrá, že bychom ji tady chtěli ještě nějakou dobu, ona zase není úplně trvanlivá, ale prodloužit její dobu trvání, že vlastně máte taky pocit, že třeba vám přijde, ne, mimochodem se na ní přišlo už podívat přes 25 tisíc lidí za těch několik dnů, co byla instalace zpřístupněná, což je několikanásobný počet celoroční návštěvnosti Domu umění v běžném roce kalendářním, vyvolala tedy obrovský ohlas. Je tady jenom tak pro zajímavost, kdo si myslí, že by byla úplná škoda, kdyby ta instalace byla teď v neděli rozebrana a nenávratně zmizela. Myslíte si někdo, že by ještě mohla pár dní zůstat? No. Tak to je skoro ale většina. No, to je nebezpečný. Tak to jsem se neměl radši ptát. ale mě to teda nedá, než teďka se zeptat pana profesora. My jsme se byli na tu instalaci podívat a i tady teď zaznělo, že ty nové vstupy, které přichází do města, takže podmínkou toho, aby mohli zůstat, je, aby byly lepší než to, co v tom městě je, aby byly podstatným přínosem. Já to nebudu prozrazovat teda, vy řekněte sám, co si myslíte o této instalaci, jak dlouho by tady mělo být povoleno jí zůstat? To, myslím si, že je to zajímavá otázka pro všechny, kdo tady sledují tu naši zmatenou debatu. No, co kdyby to tam zůstalo, jo? Co kdyby to tam zůstalo pořád, no? Položme si tu otázku, no? Co kdyby to tam zůstalo pořád? Bylo lepší, když to... Bylo by to lepší, opravdu by to bylo lepší, no? Já nevím, já si nejsem jist, že by to bylo lepší, třeba osobně, jo? Mně se to líbí, ještě bych to tam třeba týden bych to tam ještě nechal, ale asi, no, ale na pořád bych, pane architekte Šepko, odpuste mi to, já bych to tam na pořád nenechal. Jo, řekl bych, že to náměstí vypadá líp bez toho, ale vážím si toho, že ta ohrádka, to dřevěné koloseum, nás naučí vnímat to náměstí jinýma očima. A tak to bylo míněno, jo? Že najednou se na celé to náměstí díváme jinýma očima. Díky tomu. No? Je to takový nástroj na čerstvější vnímání toho starého města kolem nás a v tom případě je to výborná věc. Osamu, já jsem si vzpomněl už na starší příklady. Aha. Že jestli jste teda sledovali tu naši debatu úplně od začátku, tak já jsem dostal tu otázku. Starší příklady z českých zemí. Výstava Socha a město v Liberci v roce 1969. Jo, to byla akce Liberecké galerie, Liberecké oblastní galerie, či státní galerie. Tam byla hlavní postava paní doktorka Seifertová. A účastnilo se na to město, jako vehementně to podpořil tehdejší předseda městského národního výboru Jiří Moulis, mimochodem taky patron libereckého Sialu. A o rozmístění soch rozhodoval architekt Patrný, čili to byl v tu chvíli, myslím, ředitel libereckého stavoprojektu. Že to, tam ale šlo o skutečné sochy, jo, to nebyla taková instalace na pomezí mezi sochařstvím a architekturou, jako je třeba ta dřevěná ohrada tady na náměstí. Šlo o skutečné sochy, jo, bylo vyzváno asi 12 předních českých sochařů té doby, Veselý, Olbram Zoubek, Klimeš,
ještě bych si vzpomněl na další jména. A teď ještě to bylo takové doznívání toho pražského jara v tom roce 1969, že ty poměry ještě byly tak liberální, že to šlo udělat. Jo? Takže oni to opravdu udělali. U liberecké veřejnosti se to nesetkalo s kladným ohlasem. Nejmíň 3 sochy z těch 12 lidí zdemolovali, jo, ještě během několika málo dní, jo, a potom jako v libereckém tisku tak 70. let se o tom psalo v tom smyslu, jaké hrůzy nám ti pravicoví oportunisté tady udělali. Jo, jak by to vypadalo, kdyby zvítězili pravicoví oportunisté, tak bychom chodili ve městě kolem takových hrůz, jako byla výstava Socha a město. Ale vzdor těm velmi jako nepříznivým podmínkám se pak taková akce odehrála ještě v Praze, a to byly ty malostranské dvorky, jo? Na to už si málo kdo pamatuje. Zase přední čeští sochaři, jako třeba Ivan Kafka nebo Magdalena Jetelová, nebo ještě takový jako nonkonformní čeští sochaři, udělali takové různé sochařské intervence na dvorcích malostranských domů a malostranských paláců. Bylo to asi tak v roce 1978 nebo 79 a za památkovou péči to garantoval Jiří Kotalík mladší, jo? Náš kolega vlastně z Akademie výtvarných umění. Já nechápu, jak vůbec to mohlo projít. Jo, nechápu, jako v těch letech normalizace, jak taková akce se mohla odehrát, a to taky trošku dělí tu naší dobu od té minulé, jo, že dneska ta intervence Jana Šépky na Budějovickém náměstí je možná díky lepším politickým poměrům, než byly v těch 70. letech, takže opravdu jako ty malostranské dvorky proběhly, jo, běželo to asi tak 14 dní nebo 3 neděle a pamatuju se, že potom Jiří Kotalík z toho měl pěkný průšvih, jo, že málem ho vyhodili z památkové péče, z toho pražského střediska památkové péče, ale jelikož měl mocného tatínka, jo, ředitele Národní galerie, tak se mu nakonec nic strašného nestalo. No. Tak to jsou dva takový předchůdci toho, o co se pokouší České Budějovice díky Janu Šépkovi. No a ze současné doby ono se toho hodně děje v Brně, že jo, v Brně jako zásluhou Rostislava Koryčánka a jeho přátel. No. To sami sledujete třeba, jak tam udělali tu sochu toho Jošta, že jo. Nebo jako, jo, mně se to taky líbí. Kdo z vás byl na té první diskusi, tak tam byl Rostislav Koryčánek přítomný a zmiňoval například tu instalaci od Dominika Langa Přehražení ulice Kobližné. No, to je pěkný, to je zajímavé. Jo. A tady jsem se ještě dovolil teda promítnout tu slavnou židli od Magdaleny Jetelové, která byla v podstatě potom v 90. letech rekonstruována a stála před Sovovými mlýny, až přišli povodně, odplavala někam k Úzkým nad Labem, pak ji zachránili a opět tam stojí, takže to je už dneska to jsou malostranské dvorky. Ale vy tady tak jo? Mícháte úplně, to je taková normální socha, jo? Tam může stát všude, ano. Jo, to nepleťme to všechno. Ano. Ano, to je správná připomínka, protože on je trošku rozdíl mezi sochou, která jako opravdu chce to městské prostředí nějak jako doladit, jo, nebo zkrášlit dokonce, a mezi takovou intervencí, která je míněna jako provokace. Jo. A to byl případ těch Hausricker a toho anděla nad tím nacistickým domem, jo. Že vlastně že ten anděl polemizuje prostě s tím nacistickým kontextem, jo. Pouští se do polemiky s tím, že je tam prostě moment té polemiky, jo, s tím prostředím.
No. Já si myslím, že ten rozměr je částečně i u Malostranský dvorku, protože to byly většinou site-specific instalace, které vznikaly přímo na místo a byly inspirovány tím místem, že to je tam určitý překryv. Jo. Já jsem tady ještě viděl, že Richard chtěl, myslím, taky zareagovat, ne? To už je dávno, ale teď už, protože se diskuse rozběhla a je vás tady mnoho, určitě vám vrtá už spoustu otázek hlavou, tak bychom chtěli otevřít tento moment pomalu mikrofon, nevím, jak je dlouhá šňůra, ale je docela dlouhá, že bychom chtěli teda brát otázky od vás a výborně, máme přednostní mikrofon, děkujeme. A otevíráme tímto diskusi, můžete se ptát i adresně nebo obecně. Dobrý den. Dobrý den. Je to slyšet, dobrý den. Mě by zajímalo tedy, když tady možná, mluvíme... že bych prosil, jestli můžete vždycky jenom se představit krátce jedním slovem. Vonášek, dobrý den. Mě by zajímalo, jaký máte názor na věc, kterou bych považoval taky za intervenci, dočasnou stavbu v Českém Krumlově otáčivé hlediště. Napadlo mě při této diskuzi, že se v podstatě pohybujeme také na této vlně intervence, která tam zůstává a která všichni chceme a v podstatě ji nikdo nechce odstranit a zároveň všichni nenávidí. Tak by mě zajímalo od pánů, kteří toto řeší, protože jsem se tím zabýval s panem architektem Melenou, my jsme tam řešili nějaké vlastně soustažnosti s tímto a má být tedy diskuse, už se 10 let plánuje, že se udělá tedy nějaká intervence nová a zároveň v podstatě je to za záležitost, která všechny zajímá, tak děkuji. Děkuji moc krát, tak kdo se toho ujme? Tak já začnu, ale co ještě pak bude? Jsem já? Někdo chtít pochopit? Hu? Tak já začnu. No víte, já si myslím, že žádný zásah, byť i ten sebe, jak to říct, sebe rajcovnější, ono, když se tam jako točí a kolem vás se odehrává, nesmí být realizován na úkol toho prostředí a ta točna ožívá vždycky jenom v jednu chvíli a pozbytek času je obrovským problémem. Já myslím, že tam být rozhodně nemá, že se má najít nové místo. Studentské projekty ukázaly, že v okolí té zahrady je spoustu míst, kde by to šlo a bohužel ta barokní zahrada je touhle obrovskou, nikoliv subtilní provizorní instalací poškozena. Ale je to můj názor, předpokládám, že každý má na to názor svůj. Tak, ještě někdo chce doplnit? Nebo... Jestli mohu. Tak, prosím, další dotaz. Já bych chtěl k tý, co ještě ve městě připomenout umístění, nebo hledání místa, trošku do toho mikrofonu. Hledání místa pro sochu Tomáše Masaryka v Praze, kde byla jedno místo, bylo v ose Václavského náměstí na Můstku a druhé zajímavé místo bylo blízko parlamentu a potom teda třetí místo bylo na té rampě Salmovského paláce. Děkuji. Mm-hmm. Takže umístění sochy Tomáše Garrigua Masaryka. Můžu? Ano. Umisťování soch státníků, jo, to je politický problém, to není, jako měl by to být umělecký problém, ale ve skutečnosti je to politický problém, že se tam vehementně prosazují politické názory. Jo, jednak nějakých významných politiků a potom jako různých občanských hnutí, jo, které chtějí do toho mluvit, že tady v tom případě to bylo Masarykovo demokratické hnutí. Jo, to si vzalo za program, že dosáhne znovu umístění Masarykovy sochy v Praze. Existovaly opravdu projekty velmi dobré. Nejlepší z nich to byl projekt pro to sněmovní náměstí, jako přímo před budovou parlamentu, že by tam stál Masaryk a umravňoval, jo, by ty naše poslance, jo, opravdu to bylo výborně vymyšlené, dělal to profesor Emil Přikryl, že mimochodem učitel i Jana Šetky, i Osamu Okamury na chvilku, a to Masarykovo demokratické hnutí tomu zabránilo. Já jsem dokonce zažil, jo, takový diskuzní večer o tom,
to, já jsem skoro měl dojem, že je to Masarykovo fašistické hnutí. Jo, oni nepřipustili vůbec žádnou debatu o tom, jo, spílali tomu skvělému projektu Emila Přikryla, vůbec nebyli schopni akceptovat tu uměleckou hodnotu toho umístění na tom sněmovním náměstí a vehementně prosazovali to umístění dnešní, čili naproti Pražskému hradu na Hradčanském náměstí. Jo. Čili umělecké zájmy se při umisťování pomníků významných osobností téměř neuplatňují, uplatňují se přitom politické zájmy. Jiný příklad umístění pomníku Antonína Dvořáka před Rudolfínem. Jo, určitě existují nejméně dvě hezčí místa, nicméně Dvořákův vnuk, národní umělec Josef Suk, mladší, jo, ten houslista si prosadil to dnešní velmi ošklivé umístění. Jenom ještě k tomu Masarykovi, můžu aso? Jo. K tomu Masarykovi mě fascinuje, že po tom provokativním projektu Emila Přikryla a jeho tedy spolupracovníků, který to byl takový vysoký sloup, trošku bosovaný jako od Julia Romana nebo od trošku od Plečníka Ledu a takový leduovský, na něm stál ten Masaryk, tak se to posunulo k té soše, kterou tady Osamu na chvilku promítl. To je takový pán, který stojí na rohu, moc neví, co bude dělat, ale je jedno jisté, před ním je čuflík, na který se dávají věnce. Jo, čili to je socha, před kterou se má položit věnec. A ten čuflík, ten tam je, když tam není ten věnec. To je prostě pomník čuflíku, jo, u kterého omylem stojí Masaryk. A dostávám se tím k tomu, že ve chvíli, kdy máme umístit politickou sochu do veřejného prostoru, tak jsme zoufalí. Jsme zoufalí. A teď můžu začít, jak jako to neumíme a proč, ale já si prostě myslím, že čas politických pomníků vlastně už je za námi. Že stejně jako v jednu chvíli prostě byla erupce toho, že se město naplňuje sochami, že se staví moderní panteon, u nás je to 19. století, my v Praze žijeme v kulisách politiku 19. století. Kdo z nás ví, čím byl Rieger, co si myslel? Ale víme, že má pomník. Jungmann, ten něco psal o češtině. Asi ano, má pomník. Žijeme v tomhle panteonu, který už se nás netýká, je to naše minulost, je jistě slavná, ale sebevědomě tahle minulost tam ty sochy prostě dávala, pointovala ty jednotlivá místa. My po zkušenostech se vším tím, co přinesli to vyhrocení totalitního umisťování pomníku do veřejného prostoru, vy jste náš Stalin, ale to je neuvěřitelný. Jsme skeptičtí, možná jsme získali nějakou imunitu. A s tím přišla i taková jako bezradnost dát sochu i tomu, kdo by si ji zasloužil. Jo? Mě hrozně rmoutí, že v Praze prostě kromě letiště se nic nespoje s Václavem Havlem pořádného, ale rozumím tomu, že doba je v tomto směru asi bezradná a asi je to lepší, než dělat pomník čuflíkům, jako je tady ten, prosím. Tak, ano, Mirek Vodák. Jestli můžu? Určitě. Vlastně to slovo zoufalost docela dobře popisuje tu situaci, která se tady stala v Budějovicích s posledníma dvěma podnikama. Já myslím, že vlastně ten Přemysl, tak a druhý, tak pomník letcům anglickým, tak jsou vlastně docela dobrou ukázkou toho, jak si jako neumíme poradit s touhle situací. A my jsme na to vlastně měli odbornou komisi, která se k tomu vyjadřovala. Ty politici bohužel ten názor nerespektovali a my jsme tam vlastně narazili na docela zajímavou věc, že v tomhle městě vlastně došly dobrý místa na umisťování věcí, jo, nebo věcí pomníků a že vlastně poslední dobrý místa tady jsou zabraný vlastně jako v centru města, potom po roce 45 tady vznikaly sídliště, které měly taky nějakou sochařskou výzdobu, a vlastně po revoluci v tomhle městě podle mého názoru vlastně nevznikl prostor, veřejný prostor, na který by se dala umístit socha nebo výtvarné dílo, což je jako vlastně tragédie, protože za 25 let jsme teda nedokázali vytvořit jako ulici, náměstí nebo park, do kterého bychom mohli dát sochu zakladatele města, a ve finále to teda skončí tak, že ty sochy se dávají na místa, kde vlastně jako nikomu nevadí. Jsou to takové dárky, které jsme dostali, dostanete na Vánoce dárek, který se vám nelíbí a někam ho chcete dát, protože byste jinak urazili toho, kdo vám ho dal. Tak ho prostě vystavíte někam jako v uvozovkách na záchod nebo do komory nebo jako někam vlastně, kde jako není vidět. Jo. Ten Přemysl Takar samozřejmě má stát na Mariánském náměstí nebo na Senovážním náměstí, ale ty městské prostory prostě nemají tu kvalitu. Mhm. Tak jo, děkuju. A tady máme další dotaz. Já bych se ráda zeptala všech, když se tak prohlídli to náměstí, takový názor právě, jak jste na začátku mluvili o té novostavbě třeba na Budějovském náměstí a tak, jestli si myslíte, že by bylo prostě jakoby
jestli by to náměstí uneslo současnou novostavbu, anebo je ten kontext už natolik cenej, že ho nechá to náměstí být, jo? Třeba já to mám jasný třeba v Českém Krumlově, tam ten kontext beru za tak silný v tom centru, že já bych tam prostě nic nepustila. Tam třeba nepustili Baťu za první republiky a já byť mám ráda moderní architekturu, s tím plně souhlasím. A u toho Budějického náměstí jsem si tak na 90% rozhodla, že ten kontext se mi zdá taky tak dobrý, že to fakt taková malá Florencie, že si nejsem jistá, jestli tam něco pustit, ale jaký třeba máte názor na to vy, jako? Tak. Kdo se toho ujme? Jsem nečekal tak těžké otázky. Máme i příklad Litomyšle třeba, ne, další tak, krásný historický perel. My někteří, to se týká té naší ceny klubu za Starou Prahu, někteří nás podezírají, že my vlastně tam ty novostavby protlačujeme, jo, abychom pak je mohli hodnotit. Není to tak, jo, není to tak. Podle mě v historických městech se už vlastně stavět nemusí a není to vůbec nutné. Ale no. Mourat se tam má. Jo, a teď, teď aspoň nějaký rozpor. Ne, to už. To je celý. Tak já mám to jak smířit, tohleto. Totiž Budějovice mě fascinují tím, jak se dají srovnat s jinými městy. A řeknu, že jako je tady podobné náměstí jako v Plzni, a teď nevím, jestli někoho nenaštvu, jo, protože já mám rád ty města úplně stejně obě, ale já to zkusím. V Plzni máte příklad podobného náměstí středověkého, které prošlo dramatickým vývojem v 19. a 20. století. Prostě Plzeň na tom měla drive a potom se tam vlastně realizovali nějaké věci v druhé polovině 20. století. A teď je to vždycky otázka, jestli se mají ta dvířka pootevřít a jestli se tou cestou vydat, protože ono to pak znamená redefinici toho prostoru. Ale já nebojte, já z toho neutíkám. Já si myslím, že přicházejí chvíle i v životě historických měst, kdy prostě to dává smysl. Vysli to myšl, kde se o tom diskutovalo a kde nakonec na tom náměstí vlastně vyrostla dost průměrná novostavba. Mohlo to být lepší, kdyby tehdy vítězil ten Pleskotův projekt, ale tyhle věci se nemají dělat na sílu. Já jsem proti tomu, aby se bořilo, aby se uvolnilo, to se mi nelíbí. Myslím si, že to je špatně. Myslím si, že to má přijít ve chvíli, kdy prostě až bude to město hledat nějakou něco zásadního sídlo pro něco, co je opravdu potřeba a bude k tomu vůle, tak to prostě tak vyplyne. Jo? Já věřím na to, že tyhle věci se prostě stávají, protože tak mají být a je to jakási společenská objednávka, ale v rámci historických měst, jak je známe, opravdu už není třeba teď bořit bloky, abychom si dokázali, že jsme současní. To se dá udělat mnohem elegantněji a lépe. Problémem našich měst nejsou novostavby nebo starostavby. Problém je obsah. Problémem je to, co je v těch domech. Problémem je to, že ty domy přestávají, alespoň třeba v Praze, býti domy. Projděte se po Staroměstském náměstí. Já bych si hrozně přál, aby tam vyrostla současná budova radnice. To bylo skvělé. Ale problém je, že my nevíme, co by ní mělo být. Ale nejen to. Tam jsou domy a dneska jediný z těch domů není obydlený, nebo možná jeden, dva. Všude jsou tam kanceláře, je to prázdné město, které pokračuje dál a dál. Je to prázdná schránka. To nespasí žádná novostavba. To znamená, důležitější pro město a veřejný prostor, kvůli němu tady dneska jsme, je obsah toho, co je kolem něj. Nikoliv to, jestli ten dům je z roku 2010 nebo 1910. Děkujem. Tak, kdo se ještě zareagoval? Já bych jenom v rychlosti poslední pokus vlastně postavit na náměstí něco, co by bylo vidět po revoluci, tak byl při dostavbě radnice, při architektonické soutěži, kdy jednak Jirka Střítecký odevzdal soutěžní návrh, kdy vlastně zboural ten dům vedle a udělal ho prosklený, který měl podobnou fasádu jako dům u Helmichů, což teda neprošlo přes porotu. Ale ten vítězný návrh, vlastně současná budějovická radnice má tuhle tu věž a ta věž měla být vyšší. Asi o 4 patra, řekněme, a vlastně měla symbolizovat tu novou demokracii. Oni říkali, že vlastně na tom náměstí vidíte bílou věž, což která vlastně patří ke klášteru. Vidíte černou věž, která vlastně symbolizovala nějakou ochranu toho města a potom měla být vlastně třetí věž, která měla symbolizovat jako ten zrod té jako nové republiky a té demokracie a v podstatě ta věž je uřízla přesně v horizontu toho, že když stojíte u hotelu Zvon a koukáte na radnici, tak ji vlastně nevidíte. Je to přesně tak, abyste ji jako neviděli. A v podstatě mě to připomíná tu paralelu
jako ta věc skončila v polovině, tak mám vlastně ten dojem, že ta naše demokracie taky je jako v polovině. A třeba jednou, až se teda dostaneme k tomu za 20-30 let, že budeme mít demokracie, jako mají Holandsko nebo Dánsko, tak třeba je příležitost jako dostavit a ukázat, že už jako máme to sebevědomí na to, aby jsme tu věc ukázali. Děkujem. To je velmi dobrá připomínka, krásná vlastně novodobá realizace v celém centru Budějovic. Tak tady máme ještě mikrofon za vámi a potom dostanete slovo. Ano. Dobrý večer. Já bych se ještě vrátila k Samsonově kašně a k současné instalaci, která si myslím, že je fajn, provokující. A když tady byla otázka, jak dlouho, jestli by to nemělo být prodlouženo, tak mě napadla jedna věc, budiž to bráno s rezervou, samozřejmě, co kdyby se každý rok na pár dnů, pár týdnů ta kašna zase uzavřela, tak jak je to tentokrát, že by se prostě periodicky Samsonova kašna schovávala. Kdo to má město se schovávající se kašnou a opět se odhalující? Myslím, že turisti by se jenom hrnuli a možná by to i urychlilo stavbu dálnice do Budějovic. To je spíš připomínka než otázka, nebo impuls k inspirace. Tak předáme tady mikrofon, děkujem. Můžu mluvit? Ano. Ano. Já bych vás chtěl požádat, zda byste poradili Budějovicům, aby se náměstí stalo korzem. Korzem má loubí, je to altruistický prostor. Aby se stalo korzem, navazuju na pana profesora, kdo v těch domech bydlí a tak dále a tak dále. To snad by byl i ten impuls určité sounáležitosti v té komunitě. Ale prosil bych o vaše názory na tohle. Tak, prosím, se toho chopí. Já sním o korzech, sním o ulicích, které jsou přesně tímhle místem. A důležitá jedna věc, že vy to nemůžete nikdy nasimulovat. To se nedá nahrát. Buď k tomu ta společnost směřuje a dospěje, nebo ne. Dobrá zpráva je ta, že veřejný prostor může zaniknout. On totiž opravdu zanikl během těch 50 let totalit, protože veřejný prostor je jenom prodloužení toho, co si troufneme. Jo, veřejný prostor je úžasný v tom, že prostě na něm potkáváme všechny, nemůžeme nikoho vyloučit. To je první důležitá věc, není to poloprivátní prostor, ale veřejný. A jsme zvyklí tam ty lidi potkávat, protože je chceme potkávat, že víme, že tvoříme s nimi jaké společenstvo. Nejsme atomizované jednotky. A osaháváme to postupně posledních 25 let a bude to ještě chvilku trvat, ale on se dá obnovit. To je ta dobrá zpráva. A konec konců veřejné prostory v českých městech se jakási korza nebo místa toho života proměňují. A je to hlavně přirozený proces. To je na to nejlepší. Není to naformátováno. Existují akce jako Zažít město jinak. Někteří si z toho dělají legraci už. Chtějí zažít město stejně, ale přes to není špatné, zažít město jinak. A v tu chvíli se třeba z ulic vyparkují auta a jsou tam stoly a sousedé přinesou to, co zrovna uvařili. My to tak na Letné máme, ale my jsme taková specifická čtvrť. A kde mimochodem je obrovská automobilová lobby, takže nemůžete zrušit jediným parkovací místo. Nemůžete. Ale zase máme rádi ty společné obědy, takže se tak hezky tříská navzájem. Ale postupně to směřuje k tomu, že chápeme, že ten prostor se týká všech, že patří všem, že se musíme naučit ho používat společně. A ohleduplnost ve veřejném prostoru znamená ohleduplnost k druhým i ve společnosti jako takové. Čili nevím, jak to zařídit, ale jsem hluboce přesvědčen, že k tomu směřujeme, protože společnost se v tomto směru ozdravuje a poznáme to, až k tomu dojdeme a pak to musíme strašně střežit. Jo? Ale jsem optimista. Myslím si, že jsme na dobré cestě. Jo, jestli chcete něco dodat? Mi dovolte jenom připomenout, nejsem pamětník, ale od pamětníků ze 60. let vím, že Budějovice měly letité korzo, 19. začátek 20. století, a to bylo spůl české, spůl německé, ale naprosto respektábel. Asi takhle. Děkuju vám. Děkuji moc krát. Že máme i na co navazovat. Tamhle vidí potaz? Je to tak? Jo. Prosím. Děkuji pěkně.
Prosím vás, jenom tak na okraj, k tomu veřejnému prostoru se vedou velké polemiky také s krajinou, s krajinným prostorem se tomu říká, nebo s přírodou, s přírodními prvky, a na Vídeňské univerzitě působí Franz Vucetix, který napsal knihu Přírodní katastrofa jménem člověk. Tak děkuji. Aha, děkujem. Tak to je spíš připomínka možná. Tak, kdo má ještě dotaz? Jo, tady prosím. Dobrý večer, já jsem dneska četl takový zajímavý článek ohledně Českobudějovického nádraží a bylo tam psáno, že je vlastně ve srovnání s krajskými městami jedno z nejhorší, tak co si o tom myslíte a jestli doufáte nebo věříte, že se tato věc nějak v blízké budoucnosti nějak změní a jak byste to si to představovali, jak by to mělo vypadat? Díky. A myslíte to vlakové nebo autobusové? Prosím? Myslíte to vlakové nádraží? Vlakové nádraží. Ano. Tak já se začnu, protože jsem Budějovičák, tu situaci trochu znám. No, obecně problém nádraží v Čechách je hrozně zvláštní, protože to jsou v podstatě nejnavštěvovanější veřejné stavby v tom městě. Žádná jiná veřejná budova, vlastně žádnou jinou neprojde tolik lidí denně. A žádné jiné dveře vlastně nejsou jako tolik frekventované jako dveře od vlakového nádraží. Jestli si vlastně vybavíte, v jakém jsou stavu, to nevím, jestli ho samu tak rychle najde, tak je to vlastně fascinující, že to je prostor, na kterém máte vlastně dvojnásobnou frekvenci lidí, než je tady na hlavním náměstí, a je v naprosto katastrofálním stavu. Po 25 letech v demokracii jsme se dostali k tomu, že přijedete do Budějovic a jdete domem, který je vlastně novorenesanční dům s nějakýma secesními prvkama. A on vypadá jako, no tady vypadá ještě dobře, jo. To je prostě stará fotka. Takový tam je zámek, krásný. Ale jedna, která v jakém stavu je ten dům a potom v jakém stavu je ten veřejný prostor kolem. No. Teď otázka, jako... Ještě něco vygooglujeme. Vygooglujeme něco horšího ještě. Rychlá poznámka, bohužel, když vidíte, jakým způsobem se opravou nádraží na těch nově udělaných koridorech, tak se tomu přistupuje spíš jako k technickému problému a ta architektura je tam vlastně jako přidaná tak nějak dodatečně. A nejsem si úplně jistý, že vlastně SŽDC dokáže v tuto chvíli dělat takové krásné věci, jako vidíme třeba v Rakousku, kde je naprosto samozřejmé spojení nové architektury veřejného prostoru a těch starých domů. Uvidíme. Je tady příležitost postavit nebo ten dům krásně opravit a je taky příležitost vlastně bavit se o tom, jak vypadá dalších, nevím, 100-200 metrů, když z něj jako jdete dál, že jo. Protože ta lanovka historicky vlastně vedla k nádraží a ono to spolu souvisí, v jakém stavu je lanovka, jaký jsou tam obchody, proč to funguje, proč to nefunguje a tak dále. Každopádně je to příležitost. Problém je vždycky příležitost vlastně to změnit a když se mluví o tom, že vlastně nový stav má být vždycky lepší než ten starý, tak tady jako to by to jako asi mělo být, že jo. Pan profesor Švácha chtěl zareagovat. Jo, já mám pro to vysvětlení, že to je problém Českých drah nebo té správy železniční cesty. A já si opravdu nejsem jist, zdali vysocí manažéři těchto dvou státních podniků jezdí vlakem. Jo. V 90. letech se taky rozšířila atmosféra, že vlakem jezdí jenom chudí. Jo. A proč my bychom se starali o chudí? Jo. No. V tom já vidím takovou politickou příčinu, proč je to s těmi nádražími tak špatné. Já jsem vlakař. Jo. Já můžu taky ještě, já jsem menší vlakař, než mám Švácha, taky jsem trošku vlakař. Totiž nejen, že teda je to jakási stigma, že ta dráha není úplně to nejvíc, nejdůležitější, přitom jako nejvíc to přitom je samozřejmě, ale dráhy jí neřadí do kategorie architektury. My jsme se u nás na Praze 7 snažili, ale myslím, že tam to dopadne snad i nakonec dobře, přimět dráhy, aby nové zastávky, které tam vzniknou, byly architektonicky zajímavé. Na tom jednání
setkání, které bylo pozoruhodné, bylo tam spoustu lidí za ty dráhy, oni mají celé divize, tak tam byla divize, teď nevím čeho, plánování, divize realizace a všechny ty divize, když jsem zmínil, že Otto Wagner dělal hezké zastávky metra a dráhy ve Vídni, tak divize nevěděli, kdo je Otto Wagner, to nevadí, ale horší bylo vysvětlení, proč to ani nechtějí vědět, protože my jsme jim říkali, víte, my potřebujeme, aby tam byla architektura na těch zastávkách a oni říkali, no tam bude architektura, my jsme říkali, jaká? Oni říkali, no my nakreslíme ty nástupiště a ty parkoviště, no architekt tam potom může dát ten návrh té střížky a případně udělat zábradlí, říkali tehdy, to říkali vážně a my jsme jim říkali, architektura je součástí toho návrhu od samého počátku a jestli na něčem můžete vidět opravdový úpadek, tak je to právě na tomhletom úkolu, protože ještě v 50. a 60. letech se stavili vynikající veřejné budovy jako nádraží a klesli jsme na úroveň naprosto utilitárních humpoláckých nástupišť, které jsou doplněny kýčovitým designem. Jo? A to je hrozný, protože jak říkal kolega, tak tím opravdu prochází nejvíce lidí. I zde se to dá napravit, ale to bude chtít palácovou revoluci, si myslím. Tak, tamhle máme ještě dotaz a ještě upozorňuji, máme tak čtvrt hodiny, protože potom my se budeme muset odebrat právě do tohoto podchodu a na toto nádraží, abychom stihli ještě rychlík do Prahy, takže 15 minut, takže prosím všichni, kdo mají něco na srdci, tak se hlašte, jo? Já bych ještě tedy navázal tam na poznámku pana doktora Šváchy, že jsme jenom takový jakoby malý lidičky. V podstatě tady je absolutní absence, teď mluvím tedy o našem městě, ústavu hlavního architekta, kde to všechno začíná, urbanismus neexistuje v tomto státě a věc veřejná je záležitost, která vás zničí, když se o ní začnete bavit a diskutovat. A zajímalo by mě, kolik na těchto diskuzích se účastnilo například radních nebo krajských zastupitelů, kteří považují veřejný prostor v podstatě za svoje hřiště. To znamená, že na to je naší diskuzi, která má jako poměrně zajímavou úroveň a není to páté přes deváté v žádném případě. Všechny lidi to zajímá. Všechny lidi to zajímá. Všichni by o tom chtěli diskutovat, ale to, co se ve veřejném prostoru bude dít, tak to si tam pár frantů, šmejdů, kteří si tam řeší veřejnou věc, protože jsou, jak říkají, z úlizu. A takováhle věc je tady důležitější, než to, co tam oni řeší za celé svoje funkční období. Takže považuji za podstatný se zeptat taky pana architekta Šepky, aby nám o tom něco ještě pověděl, jestli ten veřejný prostor jakoby chápe jako místo, které není jenom o soutěžích nebo o tom dočasném stavění, ale jak se k tomu tedy vyjádřit, co udělat. Ano, zopakujme to, dejme to do Krumlova, dejme to do Třebíče, dejme to kamkoliv, tuhle tu instalaci jako stavbu dočasnou, ale jak říká pan profesor Rajniš, už nic neprojektuju pod stavebním povolením, všechno dělám dočasnou stavbou, protože každá stavba je v podstatě dočasná. A ta věc, která souvisí s tou urbanistikou, která vychází z toho, co si současná společnost přeje, tak to je vidět právě v Itálii. Tam to jsou věci, které souvisí s perspektivou. To jsou výjevy, které se otvírají. My to tady máme taky. Ale kdo rozhoduje a jaká je naše síla lidí, kteří o tom chtějí přemýšlet? No, prakticky nulová. A proto má takováhle věc jako význam, protože lidi o tom začínají diskutovat. Já jsem se třeba dotknul dálnice tady v Budějovicích radiálně okružního principu, aby se tady vlastně dalo jezdit, aby se tu dalo parkovat a mě smetli z hluboký, dlouhej, mané a lidi, kteří tady rozhodují. Jděte se jich zeptat, co dělají. Oni si projektují veřejný prostor, oni si pronajímají, kupují veřejný prostor a tam potom realizují věc, jako jste se v uvozovkách vesele ptal, jestli je to, které nádraží myslí pan architekt Bodák nebo pan kolega. No jasně, Merkurie, Střítecký se Skruparem si vymysleli Merkurie, protože to byl pro ně kšeft. Já jsem udělal proti návrh na Senovážném náměstí, kde by bývala stála skvělá Stříteckého stavba, ale díky tomu teda se o tom začalo hovořit a nic se nakonec tedy nestalo. A pan architekt, nejstarší z nás, který o tom už ve stavu projektu před 60 lety vlastně psali a dělali tam divadlo, tak to se taky nezrealizuje. Otázka dneska paní architekty Jiřiční, která vlastně pokračovala tady v dnešním
návrhu na Rejnoka, proč neudělat takovouhle skvělou stavbu například na Mariánském náměstí a využít ho jako potenciál města. Ale já bych to chtěl slyšet od Honzy, ať nám něco řekne o tom, co si teda myslí o veřejném prostoru. To přeci nemá být jenom dočasná věc, to má být prostě jako rána, kterou člověk něco jako představí. To má být důležitý, to je věc, určitě, která souvisí s urbanismem. Teď tam má 500 projektů, který každý stojí za to, jak to, že to nezrealizovali. Kde v podstatě je tady ve městě spoustu potřeb vlastně reálných k řešení a jestli není vlastně lepší se teda zabývat těmi reálnými problémy a řešit je, anebo jestli je to právě proto, že něco nefunguje, tak v podstatě tato instalace, intervence je nějakým způsobem vstupu právě do toho dialogu. A jak vstoupit mezi ně, jak se k ním dostat, jak ty šmejdy prostě ovlivnit, podívejte se na Prahu a jej. Tak děkuji, tak Honza Šepka. Ne, tak já se domnívám, že je vůbec skvělé, že právě to vyvolává takovou diskuzi a nějaký zájem v tom, že chceme o tom veřejném prostoru nově přemýšlet, že si nějakým způsobem třeba dokážeme představit některé intervence a tak dál. A samozřejmě, že ta moje intervence do prostoru na městí Přemysla Otakara II. Měla vyvolat, řekněme, právě nějakou takovou diskuzi, polemiku právě i směrem k politikům, protože si myslím, že my architekti bez vlastně politiků jsme nic, my musíme vlastně nějakým způsobem komunikovat o tom právě vlastně napříč s politickou garnituru a musí tam být taky ten zájem i z jejich strany, aby se nějaká taková věc mohla udít. A já se domnívám, že když to vztáhnu tedy, co řekněme s náměstím dál, tak mám pocit, že se samozřejmě mohou udít další intervence, další instalace a tak dál, které nějakou takovou polemiku nebo vůbec zamyšlení otevřou a budeme o tom náměstí chtít dál přemýšlet, ale určitě to nejdůležitější, a to tu zaznělo při té minulé diskuzi, je to, že náměstí je momentálně asi největší kruhový objezd v České republice a tím velkým problémem je vlastně velké množství aut a to centrální, ten centrální prostor je odříznutý od toho vlastně zbytku náměstí. Tím pádem navazuji i vlastně na ty otázky typu Korza a tak dál a tak dál. A na to, co tady říkal minule Adam Gebrián, když se podíváme na Trafalgarské náměstí v Londýně, které bylo také kruhovým objezdem a z té jedné strany, kde je galerie, se stalo vlastně připojení vlastně tohoto prostoru centrálního k galerii, tak ten prostor začal najednou fungovat úplně jinak. Stačila jenom tato, řekněme, změna a najednou jste začali ten centrální prostor používat úplně jiným způsobem. A myslím si, že v Budějovicích je určitě taková šance možná, ale je tady potřeba té druhé strany a to jsou ty politici, ale to myslím, že je napříč republikou, to není jenom problém Budějovic, já se s tím jako architekt potýkám v různých městech po celé České republice. Tak děkujeme Honzovi Šepkovi a teď bych teda požádal možná naše vážené panelisty o nějaké závěrečné slovo. To znamená, co byste popřáli Českobudějovickým, aby pokračovalo po takovéto intervenci, je to vlastně závěr této diskuse. Věříme tomu, že ta diskuse bude pokračovat i dál a že to odstartuje další zájem. Diskuse byla úplně neplodná. Ano. Protože tady byl výborná myšlenka. Tady se něco začalo, jak se to bude dělat dál a teď tady, že nádraží takový, tím nádraží to je pořád, to vypadá všude tak, jo, co nádraží, nádraží. Tady se něco stalo, to jsme měli diskutovat. Potom bavíme se tady, já nevím o čem.
Poznámku, každá diskuze o architektuře Budějovicí skončí u dopravy, to je tady jako takový zvyk. To nejenom v Budějovicích, taky třeba ve Vídni, ve Wiener-Neustadtu, všude prostě. To je to jediné, co ty lidi zajímá. Vás taky. A místo toho tady se něco stalo, jo? To je událost. To, co se stalo, je událost, jo? A jedné události může následovat další událost. Teď by se mělo diskutovat. Nebylo by to dobrý, kdyby příští rok jste sehnal peníze a někdo by zkusil něco jiného s tou sochou nebo s tím středem, anebo nemusí to být, jo, to jsou ty dobré věci, ale nádraží to je něco úplně jiného. A propo to nádraží bylo, je skvělý, tam celá, se mě to tam totálně líbilo, já jsem se okamžitě cítil jako doma. A když přijdu na to náměstí sem a vidím toho Šepku, si říkám, oje, co tohle to, jo, to je, to jsem, se podivují, jo, ale tam před nádraží, nádraží bylo skvělé. Já bych tímto poděkoval. Je tam dost laviček například, jo, když přijde unavený poutník, tak je dobré, když jsou tam lavičky, jo. Já myslím, že vlastně je hrozně důležitý, aby se nezdělili lidi jako ze světa, jako z Vídně, a to bylo dřív jako normální, že jo, za první republiky, a vždycky přijeli Vídňáci a řekli prostě, jak to tady je, a to otvírá vlastně tu příležitost té diskuze, jako pohled zvenku, že jo, to je ta změna, protože když jako tady jsme každý den koukáme na to, tak řešíme nádraží, no, tak máme řešit. Tam ve Vídně byly dvě nádraží, jedno, které postavili podle italského způsobu bylo takzvaný jižní nádraží, to zdemolovali, ačkoliv to byla skvělá architektura. A pak zmrvili takové to nádraží, to druhé, to západní nádraží, který bylo samozřejmě velmi elegantní, samý drahé kameny vystoupené, a udělali z toho obchodák, ale mizerné, jo? Jo? Já si myslím, a to, že když máme, se přijede máme tady do Budějovic, no. To je úplně normální nádraží, tam jsou normální lidi, normální. Tak ještě potom Jana Tamura trošku provedeme po městě, ale myslím si, že tady proč, se otevřelo musí to normální, skvělé téma co tam pro několik dalších diskusí. Jedno z nich je určitě podoba hlavního nádraží v Českých Budějovicích. A co tady zaznělo jako zajímavý impuls pro například galerii Dům umění v Českých Budějovicích, jestli vlastně neudělat určitou tradici z takových intervencí do veřejného prostoru, jestli právě to není to osahávání toho veřejného prostoru, ověřování, zahajování dialogu, právě příležitosti setkávání, je to ta událost, o které vlastně mluví Jan Tabor, díky které my se tady můžeme potkat a díky které jsme se dneska tady potkali. Děkuji tím architektu Mirku Vodákovi, Janu Taborovi, teoretiku z Vídně, Richardu Bíglovi, historiku umění, a Rostislavu Šváchovi, taktéž historiku umění, profesorovi. Tak. A děkujem vám všem. A děkujeme samozřejmě vám všem za účast a za to, že jsme tady mohli být s vámi a zahájit tuto diskusi. Je to asi začátek teprve zase, jak to tak bývá. Děkuji moc krát. Pěkný večer. Ahoj. Čau. Co ti tady zahvízlo? No jo, já jsem zase ráno, já musím být ráno brzo. Máme takový velký setkání evropského projektu, takže já bych tady jinak zůstal jako i díl, ale bohužel jako tentokrát jsem... Taky pozdravit Ondry vybírala, protože ten teďko pondělí teď učil. Jo. Odpoledne, tak já jsem psal, že...
Každý kousek papíru. Jak chcete, jak se bude hodit.